Čau lidi, já jsem Mark Will. Jo. Kde? Tak jo, dáme si to opět za dance. Aha, takže já pokračuju v nějaké mistrovství. Jinak hraju to asi po, nevím, jaký to byl, jo, ale... Už to nějaký ten pátek nevyšlo, tak mi napadlo. To nevím, kde je nějaký od 19. Jo, takže už asi zhruba nějakých... No, jo, tak 18. No, 8 dní. Týden zhruba týden až. OK. Já jsem udělal schválně o to, to stejný, co on. Ale nepřekonal mě, no, tak já jeho. Hele, a je to gól. Ah, je 7-1, vyhráli mě. Jo, tady co už je poslední zápas vždyť. Vždyť to mi zdám, nebo... Hej, to tady je Slovensko. Buď to jsem si to splet s reálným subjektem na YouTube, ještě jsem se koukal někdy na té střihy prostě mistrovství těch tapší týmů, nebo tady fakt je. Ale podle mě tady fakt je. Jo, to je vlastně, co máte. A mám to taky něco plnilo, tak vám to prostě zomizí, jo. Ne, já mám lovnit. A já si ještě asi pamatuju, tak jsem to hrál s kamarádem a on. A ještě si jak... Tak on. Hele, čtvrtfinál, tu jsem hrát já. Hele, jste mi v finále. Tak, dal z góla a teďka tu zbělou 3/4 minutu zdržu, jo. Kdo neví jak, tak vám to názorně předvedu. Jakože... Třeba takhle, ale to úplně není ten způsob, tak. A teďka takhle držet půl a jí, že omru se po mě nejde, ale já nevím. Jo, to bylo, jo, to jsem měl svůj mobil, ale nemohl jsem to stáhlý, že jsem to pořádně neuměl, nebo tohle to fakt nepamatuju, ale potřebujete to už 3. Nevadí. Máme. A poráček. Teda měl by to být, jo? Já prostě... Můžete to 25. Ty mám mrtvý. Ty to asi nestínul, a jsem pěl u babičky a včera, jakože prostě jsem si užíval dárky, jo, dostal jsem nějaký hry, prostě deskový, třeba AZ Quiz, ten je město a tak, že je třeba hrát ty hry, plus můj brácha dostal taky hry, takže jsme třeba hodně hráli hry a prostě jako byl ten svátek, tak prostě, nebo tam se, prostě jsme se užívat ty dárku, jo. Ne. To mi už nedá gól. Jo, to jo, tam jsem mohl asi góla mezi nohama, ale stává málo kdy. Tak jo, finále. Cože? Cože? Co?
Je 3-0, 3-0, 2-1, 1-0, Slováci, ty vole, tak to mi neříkej. No, teď, kámo, to je divný, teď já mám, že tyhle tutýho brtankaře, to nebyl gol. Kámo, tam reálně nedám góla. Kámo, tak ten je... Jo, jo, je tam. To se fakt může stát jenom mě, ty vole, tohle. Jo! No! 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 Tak já jsem restartoval hru. Na to doufám, ty to pomůže a ten zápas budu hrát od znova. To budu hrát nový pistrovství, ne? Jo, dobrý hra, to jsem natáč. Z nějakého důvodu mám na jedno jiné hřiště. Z nějakého důvodu Voma taky tutýho brankaře, který je horší. Nevím, jak je to možný, ale v tady z té hře to je možný. Ale 4. A musím tedy riskovat, že jo, ať je to taky trochu zajímavější ten zápas. Ty vole. Čas to odpálil. Jo, to tady. Tady v tom hrtiště vždycky padá hodně gólů. Šestě to jsem vyhrál, ale... Jo, je tady fakt Slovinsko, si dáš srandu. Třeba tu Francii můžeme zkusit. A hnedka hrajeme s Kanadou, s maskotem a hned vedeme jedna. Já jsem ještě nikdy nevěděl hrát tyho maskota zápas. Jo, to bychle, teda hráči teď by to dostal a vystřelil by a to přehodil by mě. To by bychle hráči a maskoty to prostě tam prostě u těch teda byla fanději předat tady ty pici. Maria, co tohle má být za hráč? Hele, šestem. Jo, já se to stáhnu třeba. Ne, já jsem ten maňáftový. To bylo, ten si stáhnu asi. Ježišmarja. Jo, a tady podle mě, že tady není nic vlastně v těch hrách. Jakože ještě ne vypadávání. Ale ovšem, myslím, že to neměl. Už si natáčit zase asi dvě videa denně,
on nemusí cesty bát, nebudu to tři jak Bayer teďka posledních dne. Kámo, tak to jak jsem to stihnul? Okej, okay, Slováci, že nedostali góla. Jo, nedostali. Nevím proč, ale ty Slováci jsou nějak dobrý. No vidíte, to prostě z těch, pak v těch zápasech bez ničeho papala nemín gólu. Kámo, já nevím proč, půjďte je to docela těch hráčů. Z nějakého důvodu to vzdává, jste protože věděl, že už... On vážně stojí na puku. Ježmarja, co je to za hru tohleto? Kdo to vymýšlel? Ir, takovou skvěchtu nedostal góla. Ten továk je fakt dobrý nějaký, to je. No, i tak jsem měl s Dánskem toho druhého brankaře, tak jsem byl stejně rychlý a měl jsem stejný střely, tak se to nezdáno, no ale... Ale já to stejně uhraju. Kámo, to je jako figurtený, jo, to je, ty vole, to se fakt může stát jenom mě tohle. Něco je jistý, už neprohraju, doufám. Dobrý, už ne. To Rakousko fakt nedostal to góla. Okej. Tak doufám, že i ty tutý hráče jde porazit ten první, jak koukám. Tak to Dánsko bylo poslední, ne? A já nejsem to přidát gola. Jo, jasně, ne, protože ono tady není nic, ty vole. Takže ty v tom zápase padne tyhle málo gólů. Se bojím, to bych dal. No. Je tam? Dobrý. Aha. Ne! Aha, no. Tak hele. Jo, aha, tak až pak mám takovou stojí. No, tak tady nepadne. Aha, tak tady padne hodně gólu, protože koukám, že ten Dán je úplně vypatlaný. Teď koukám, ty já taky, jo, lepš. Ne! Je sice vypatlaný, ale zase tak ne. Protože já s ním prohraju, ty vole. Jinak ve skupině, a prostě najednou týdnu. Jak ve skupině jsem vždy první a bude tomu taky teď. Ale měl jsem 12, tak schválně se teďka budu mít 15. Jo. Kam to Rakousko dostalo jeden gól, ne? Dostal jeden gól. Hele,
ty zápasy se fakt nehrajou, když oni tam dají úplně random vždycky nějaký výsledky, tak je, teda myslím, jo. Není špatný úplně na Rakousko v reálnu, ale... No nic, jakože není, prostě je to dobrý hráč, ne na žádný Rakousko, protože to je hra, ne na Rakousko. Na Rakousko v reálnu by možná byl dobrý. No jo, jenomže ono, a ty tak by to hrtal s týmem, no ono. Ale 4-1 jsme vyhráli. OK. Mě to tam zmáčil, nevím. Jo, dobrý. OK. Česko, 3. Švédsko, 4. Rakousko, 5. Norsko, 6. Slovensko, 7. Dánsko a 8. Kanada, takže... To je Německo. Aha, maskot. Hele, ten maskot zatím vypadá hodně špatný. Ne. Takže ten let. Aha, ale tak teďka. A předtím jsem šlo. Předtím jsem ho strefil já a měl jsem ho já. Teďka já a měl ho on. Tefo. Já chci taky velkou sílu. Aha, že ty už asi vyprchá, nebo ty dá gol, tak se všem ty prchá to, co má. Pink, já chci střelit tamto tadu, ale to asi bez tý síly tady s tím hráčem netrefím, ale možná ani v reálnu bych to netrefil. Že ani s tím, že tutým bych to bez síly netrhal, ale ruský medvěd, kdyby to tam nebylo, tak dám gola úplně stejně jako teďka první s tím Německem, tuším tomu Tigrovi. A vlastně 1-0 vede Rusko, jo. Nezmizelo to a teď ho konstat mě. Ale já naštěstí vedu 2-1. Oh. A tak takhle. Netrefím ty peníze, šunin. Oh. Okej. Ne. Ty ten let netrefíš, kámo. Nope. Tak jo, no. Tak fajn. To je teď, kdyby ještě vyrovnal svý střel, já bych se posral. Jo a jo, vlastně já mám dávat ty šipky, no jo. 3-2-3-5-2-1. Ježiš, kámo, to Rakousko a Lotyšsko má doslovně stejnou vlajku. Hele, s kým jsem teď hrál? S Ruskem, že? A mám, že všichni tři mají ty. Mají... Já vím, proč ty hrávám, protože všichni mají ty maskoty, že jo? Ty maskoty, ten nějaký okltuci, co to mají jako to bylo ty gádu a neumějí hrát to hokej. A ty hry to jsou nejlepší hráči teď, no, a nejdražší, teda jsem tě pato Norsko zrcovně nedá. No, je to teta, říkám, to je nutně nějaký. No, vidíš? Jo, aha, protože toto možná tečnu von a pak to skákovalo, vyskočilo to na... Kamu, jak je rychlej. Jo.
Jasný. 3-0. Takže jo, díky, že jste dívali a čau.